Čauko. Tak já bych ti vysvětlil, o co přesně jde. My máme takový velký projekt, že jak kdyby stránky s e-shopem, co má DD Sport, tak celý jejich e-shop bude spadat pod nás, jak kdyby. A akorát on je hrozně starý, tenhle e-shop, takže jak kdyby ono se nedají vykopírovat jednotlivé produkty nějakým lepším způsobem než ručně z jednoho e-shopu na z toho původního, na ten náš testovací teďka, co máme. A tak právě zháním a budu rád vždycky za pomoc splněním právě toho e-shopu jako takového, který nám teďka běží na téhle adrese ddsport.balon.cz. Tady je kdyby už udělaný ten e-shop, jak kdyby, který se zrovna plní. Já bych vysvětlil, jakým způsobem by se to plnilo, nebo jakým způsobem se to plní a když bys byla tak ochotná, měla chuť a trošku si aspoň něco málo vydělat, tak budem rád, že nám s tím pomůžeš, s tím plněním a ať to máme co nejdřív, jo? Tak tyhle samozřejmě ty odkazy potom pošlu separátně, kdyby, ať víš, kud má se kam prokliknout, že třeba do administrace se loží přes takový šílený odkaz, kdy ten admin je blablabla, jo, takže to bych pak poslal. Tak, jo, takže dívej, já ukážu třeba tvojí první kategorii, co budeš mít. Pro tebe je hokej, to je na tom původním webu. Sorry, fotbal. Takže ty máš první fotbal. Jo, takže to je kdyby, to je první skupina, fotbal je kdyby druhá skupina a třetí je kdyby skupina nebo podmnožina je fotbalové sety. Jo, tím začínáš. Protože nás je víc, co bude ten e-shop plnit, tak aby jsme věděli, kdo co má plnit a kdo co nemá plnit, tak potom na těch našich stránkách, jak kdyby, když si jedeš úplně dolů, tak tady jsem udělal takovou záložku plnění e-shopu administrátoři. Jo? Takže na to, když klikneš, tak tady vždycky je jméno, tady jsou vždycky ty důležité odkazy, ještě kdyby jsi nemohla najít, a tady vždycky jméno, koho se to týká, jo? Takže tady seš ty, tady je pak Leňa. A já vždycky vám, aby to bylo jednodušší, tak tady vidíš vlastně, je pro tebe teďka nachystaný, ve stavu přichystáno, je výběr sportu, fotbal a fotbalové sety. Jo? Takže to je tady to výběr sportu, fotbal, fotbalové sety. Takže tahle kategorie je pro tebe nachystaná a může se začít kdyby překlápět. Jak se to dělá, si ukážeme za chvilku. Jo? Takže já v téhle tabulce vždycky najdeš, jak kdyby, co je pro tebe přichystáno, protože ono to je tak nebo nejjednodušší pro vás, nebo prostě nejjednodušší to udělat tak, že já vám vždycky v té kategorii nachystám ten první dres, jo, tady tenhle vždycky bude nachystaný, tady vždycky bude jeden produkt. A ty si ho pak jenom skopíruješ a už jenom upravuješ, jo, tady ty konfigurace, kdyby takový. Jo, protože to je nejjednodušší a nejrychlejší, takže vždycky, když uvidíš v téhle tabulce, že to je přichystáno, tak jakmile doděláš tu svoji skupinu nebo svoji kategorii, na které teďka děláš, tak mi jenom dáš vědět, ať to přepíšu na stav hotovo, jo, jak tady. A můžeš se pustit potom do další kategorie, jenom mi řekneš, do které se spustila a já tam dám status rozpracováno. Jo, že takhle vidíš, že pospa třeba maká jak šroubek na tréninkovém oblečení. Jo, tady jenom píšu vždycky počet kusů, jenom ať se ví, kolik v té kategorii jich je. Jo, takže takhle by jsme fungovali. Vždycky se budu snažit, aby se tady měli vždycky aspoň jednu kategorii dopředu nachystanou, protože vždycky, jak mi dáš vědět, jo, Alu mám, tak Balu zapíše a už můžeš automaticky, jo, ať vás třeba nebrzdím, tak můžeš už jako pokračovat dál. Jo, takže tady to vždycky najdeš, co je pro tebe. Tak jo, takže mrknem na to, takže teďka jdu ukážu ti tady ještě tu administraci, takže na tímhle šíleným odkaze, který pak dostaneš, tak se přihlásíš. Tohle jsou tvoje přístupy, jméno a heslo ti pak pošlu. Tak jo, takhle vypadá ta administrace. Je to jako velice ořezaný pro tebe, aby zbytečně tam nebloudila a nehledala nějaký šílenosti. Je v podstatě se jedná o to, že jak to funguje, ti to ukážu na tom starým ještě, jo. Když zobrazím ten první produkt, tak je to takový šílený konfigurátor, že vlastně kdyby ty si vybíráš z jednoho produktu, si můžeš vybrat několik barevných variant, jo, a k tomu si vybíráš různé límce, různé střihy, různé písma, vlastní čísla, blablabla, různé materiály a různé velikosti, jo, že třeba, já nevím, třeba L-ko si můžeš takhle být na třeba 10x, blablabla, vy to odešleš a jedno s druhým, jo.
my to ešte nemáme úplne jednak u jedné překlopený, to je jedno, ale v podstate teďka, co už děláme a co už bude furt stejný, tak se překlápíme obrázky, základní ceny, parametry k tomu připojujeme a nastavujeme kdyby velikosti tady těch velikostí a tohle neřešíme, jo? Takže a funguje to tak, takže o tohle by šlo. Funguje to tak vlastně, že nejprve v e-shopu si musíš vytvořit parametr, hned vysvětlím proč, a ten parametr potom jak kdyby přiřadíš tomu danému produktu, protože jak kdyby ten parametr je v podstatě jak kdyby varianta, protože my potřebujeme hlavně nasimulovat toto, jo? Jak kdyby, aby jsme měli u toho jednoho produktu několik tady těchto variant s těma barvičkou, takže v podstatě potřebujeme to všechno ručně odsáď vykopírovat z jednoho místa na druhý. Jo, já si ukážu rovnou první produkt, o co jde, abys věděla. Jo, ještě můžu teda v tom našem e-shopu skočit do té kategorie, kterou řešíme, takže se bavíme o tímhle. Jo, takže vidíš, že už tady máme dva kusy. Jo, to je ten první, co jsem ti vlastně nachystal, tady vždycky bude takhle nachystaný, teď už jsem teda klikl na kopii, takže ten už pak budem upravovat rovnou. Tak, počkej, já ještě smažu, ať je to neleká. Tak, jo. Takže takhle vždycky to budeš nachystaný, že vždycky v té kategorii bude takhle jeden produkt, když to takhle uvidíš a v tabulce to bude připraveno, tak můžeš klidně pracovat. Jo, takže začínáš tím, že si skopíruješ právě tenhle produkt, ať víš, že děláš kopii tohohle, jo. Takže půjdeš do té administrace, kde v záložce nebo v menu produkty, seznam produktů, klikneš, najdeš takhle seznam všech produktů teďka, co se tam nahrávají, je to vždycky od toho nejaktuálnějšího. A najdeš si ten požadavek, takže vidíme, aha, to je on, jo, tenhle budem potom editovat. Jo. Takže já se teďka jenom vykopčím, nebo zduplikuju. Tak, jo, a třeba uložím si ho jenom jako, že teďka to bude, tohle byla jednička, a my budeme dělat, protože jednička už je hotová, tak se podíváme na ten starý web, takže budeme dělat asi dvojku, že nejspíš. Jo. Tak, no, tak tady třeba 16, jo, takže budeme teďka dělat tu 16, jo, ať jdem postupně. Takže si to otevřu, takže, jo, většinou to bývá 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, nevím, protože teďka tam je 16, ale to je jedno, takže my teďka přeskočíme rovnou a teda, jo, budeme, pojmenujeme se tak, že budeme dělat sadu FMS 16, tak a zatím si to uložím, jo, jak kdyby, jenom ať ho mám ho nachystaný. Tak a teďka my potřebujeme udělat to, že potřebujeme vytvořit právě parametry, jo, parametry, jak kdyby varianty toho produktu. To se dělá tak, že skočíš do nastavení, produkty a parametry, kde vlastně už vidíš různé parametry všech těch produktů teďka, co my vyrábíme, tak, jo, a vlastně založíš nový. My to zakládáme tak, že vlastně vždycky napíšeš slovo varianta a potom ten konec je vlastně název toho označení toho produktu, jo, takže já bych si dal nahoře úplně nový, napíšu varianta a to se jmenovalo FMS 1, jo, teďka teda děláme 16, FMS 16, ale prosím tady u té varianty tu mezeru smazat, jo, takže začínáš tím, že napíšeš varianta, to je vždycky pro ten produkt stejný a koncový označení tady, jo, toho produktu, takže FMS 16. S tím, že teda tady je to bez mezerky, to je jenom vůli stylování. Tak, my chceme udělat varianty z obrázky, takže tady jenom překlikneš na obrázky a v podstatě aktivuješ všechny zaškrtávátka, které jdou, což je jenom v podstatě tohle jedno navíc, jo? Zaškrtneš ho a uložíš. Tak, teď když sjedeš úplně dolů, tak je tady vytvořena ta tvoje varianta, kterou vlastně my budeme teďka plnit. Jo, my teďka potřebujeme udělat to, že když zase skočím na ten původní web, tak my potřebujeme všechny tyhle kdyby produkty, tyhle obrázky a tyhle jejich názvy dostat do toho našeho e-shopu. Jo, s tím, že tohle jsou varianty, tady dole, a tady nahoře je ještě kdyby náhledový hlavní obrázek. Jo, a začnu teda tím, že já si skopíruji teda, že to je FMS 16A, jo, ale
a zobrazím si ten náhledový obrázek. Jo? Vždycky ty varianty jsou A, B, C, D, E, blablabla, a ten hlavní je bez toho, bez toho Ačka, Bčka, Cčka, bez té připonky. Jo? Otevřu si, jo, a ten obrázek si jak kdyby potřebuji uložit k sobě, abych ho mohl nahrát na ten web. Tady jenom pozor, že když půjdeš semka, když máš zobrazené ty šipky, tak kdyby jsi klikla teďka na pravým, tak nikde nemáš uložit obrázek, jo, vidíš? Musíš to udělat tak, že když najedeš na ten produkt, tak ideálně do poloviny, vidíš, teďka se ty šipky ztratily, a teďka když už dám pravý, tak už uložit obrázek můžu bez problému. A uložím jako to FMS 16, jo. Jak kdyby jako hlavní název toho produktu. Vrátím se zpátky. Tak. A teď vlastně tu variantu, co jsem si tam před chvilkou vytvořil, tak jí dám ještě hodnotu. Jo? Teďka to tam budu plnit vlastně. Tak a furt to mám uložený v té paměti, takže furt tam nechám to FMS 16. Tak, to je ten náhled. A dám tomu ten obrázek, který jsem teďka stáhl. Jo? Tady klikneš do tohohle rámečku. To tě odkáže do toho, do tvého počítače, jo, tam, kde máš ten obrázek. Nám třeba ty obrázky, no, mě se stahují do stažené, tak ho tady hned vidím, jo. Kliknu a aktivuje se mi tady tlačítko spustit nahrávání, kliknu a tím pádem ho nahraju tady k nám na web, jo. Abych si ho přidal k té variantě, tak jenom kliknu na to tlačítko plus a mám ho tady a uložím, jo. To je začátek. Teď je taková ta otročina, že to potřebujeme vlastně udělat pro všechny tyhle varianty, jo? Takže mám ten hlavní obrázek, který je bez toho ABCD, blablabla, a jdu dál, takže si skopíruju FMS 16A, jo? Zvětším si ho mezi kozy, jak se říká, uložím, nechám název 16A, šup, skočím si zase semka, tady v těch variantách dám novou hodnotu, furt to 16A mám v paměti, šup, kliknu, zase do toho rámečku vrchního, jo, zase přidám to 16 a spustím nahrávání. Jak se mi tady objeví, šup, přes plusko přidám, tak, a jedem dál, jo. Tak, máme první variantu, tak, zase na ten starý web, překliknu si na tu druhou možnost, jo, skopíruji si to FMS 16B, nebo můžeš to psát klidně ručně, záleží na tobě, zase pravým tlačítkem do prostředka uložit, Bčko, šup, tak, zase skočíme na ten náš web do těch parametrů, nová hodnota, jo, takhle prostě furt dokola, než to tam nahrajeme všechno. Jo, to je ta nejhorší část, jak kdyby, nebo ta část, co trvá jak kdyby nejdýl relativně, jo, ale je to prostě taková klikačka, že to není zase nic jako složitýho, u čeho by člověk musel přemýšlet, takže to tam takhle všechno nahážem, šup, šup, šup. Dáme Cčko, zahrajem, spustit, plusko, uložit. Jo, je to takový, je to zábavný, když už třeba děláš desátý produkt, jo, proto to asi jako člověk nemůže vydržet celý den, ale když člověk udělá pět kusů, jo, dá si pauzu, pak za chvilku, hlavně, jo, tak si myslím, že je to docela jako pohoda, klikačka. Pěkně stepla domova, jo, šup, tak. Dál. Jo. Teď jsem teda zrovna vybral produkt, se dívám, že tam je hrozně moc těch, hrozně moc variant. Ale aspoň se můžeš dívat na kompletně, mapovat si, co kde klikám, protože klikám rychlejš. Tak ať si to, jo, vidíš, a teď jsem tam dělal chybu, že? Protože jsem si ho neuložil, jo, takže už vidím, že bych tam loadoval dvakrát ten obrázek. Tak, takže tenhle nechci. Jo, protože už DE, tak Ečko, šup, uložit, tak dál, Fko, uložit, jo, Leňa, to je rychlejší než já. Tak, Fko, jo, takže to je taková jako klikanda. Ale jak říkám, člověk tady nemusí o ničem přemýšlet. Vždycky vykopíruje si ten název CTRL-C, jo, no, pravý kopírovat, uložit, furt to mám pojmenu s tím, co mám furt v té cache paměti, zase šup, šup, furt to mám, tak nahraju,
Jo, každý je zvyklý kopírovat jinak, jo. Já to třeba dělám CTRL plus C, že? Někdo je prostě přes pravý tlačítko zvyklý spíš. Jo, takže si to takhle jako můžeš pravý kopírovat. Jo, uložit. Jo, já to dělám teda spíš přes CTRL C, ale říkám, může to být jak chceš. Tak, šup. Hrozně zábavný, že? Se na to dívat. Tak. Nebo do té zábavné části se za chvíličku dostaneme. Tak, šup. Tak, no, tady je víc. Jo, ono to je, jak kdyby teďka za začátku děláme, jak kdyby ty největší kategorie, ty nejobsáhlejší, takže to, ono to vypadá, že se to, jak kdyby, že to třeba trvá díl, jo, ono potom za chvilku se dostaneme do kategorií, kde těch parametrů a těch kombinací, těch barevných, je hrozně málo, že třeba některé produkty ani nemají, jo, takže, nebo mají třeba jenom jednu nebo dvě, tak tam to pak, jak kdyby se to aspoň vykompenzuje a je to o dost rychlejší, jo, tak jenom se nebojí, že to takhle jako je u všech produktů. Ty máš tam teďka smůlu, že zrovna jsme si otevřeli ten jeden, který je fakt jako obsáhlej. Jo. Je už jenom pár. Já jsem si to neskopinoval. Jo, to vždycky nám se dějou ty názvy, to je důležitý. Šup, šup, šup. Tak, rad. Plus uložit. Jo, pak vidíš, jak ti tady pěkně se za sebou dává, když se to můžeš pěkně zkontrolovat. Tak, další, káčko. Šup. Tak. Já tam se dívám třeba, že to můžem a i pak asi udělat, že já ti potom, když uvidím, že máš jak kdyby obsáhlou kategorii, tak ti potom jako další nachystám nějakou jako hodně míň obsáhlou, že to, ať to není takový, že bys dělala ty třeba jenom ty nejobsáhlejší, ale ať to, ať máš i jak kdyby i ty rychlý. Tak, ale už se blížíme. Poslední tři. Já jsem skopíroval. Tak, M-ko. Uložit. Šup. Tak. Nová hodnota. M-ko. Tak. Jo, je to takový jako furt dokola, ale myslím si, že nic složitýho. Jo, tady jenom prosím tě, nezapomeň fakt, jenom ať se jmenujou, jo, když jo, to je super, tohle jsme chtěli, jo, tohle to máte název. A teďka úplně super, že tenhle produkt to zrovna má, protože dívej, zrovna můžeš si všimnout, že tady u tohohle produktu ještě vyskočila částka 135 Kč navíc. Jo, to je tam taky potřeba zapsat a to se dělá tak, že je furt stejně, takže si skupčím teda jenom to FMS 16 Fluo, zase si to zvětším, uložím. Jo, tady prosím nezapomeň, to vždycky ať je to v tom názvu, jak kdyby, ať se to jmenuje stejně, tak. A teď, když to vytvoříš zase přes tu novou hodnotu, furt stejně, jo? Tak, nahrát. Tak tady jenom pozor, je taková jedna drobná změna. Když to uložím, tak tomu ještě musíme dát jak kdyby cenu. Teď jsem to uložil a vím, že u toho FMS 16 Flow chci dát 135 Kč z DPH navíc. Tak se tam ještě vrátím, dám tuštičku. Jo, ale ne tady. Protože to si taky potom za chvilku ukážeme. Ono, ta cena se dá změnit, ale jenom v případě, že ten produkt je pro varianty, to znamená, tady by měly být takový zaškrtávací políčka, který teďka kdyby nevidíš. Jo. Když se tak stane tak a chceš něco jak kdyby nastavit, tak jenom vyjedeš nahoru a tady tohle zapneš. Jo. Zobrazení pro konfigurace, ono to z oranžový, tak jo. A teďka půjdeš dolů. A zase si otevřeme zpátky tu naši variantu a vidíš, že tady jsou takové různé takové boxíky na zaškrtávání. Ty budeme potřebovat i za chvilku. Jo? Ono normálně to vždycky bývá takhle, že když sem potom přijdeš, tak my to taky furt máme otevřený takhle, takže kdyby jenom náhodou tady zmizly ty boxíky, tak vyjed úplně nahoru a tohle tlačítko musí být zaplý, takže zobrazení pro konfigurace musí svítit oranžově. A teď teda, jak kdyby najedu si na ten produkt a dám tu tušku.
kde vidíš vlastně, že já můžu přidat cenu pro konfiguraci do té konfigurace. Ale pozor, je tady cena bez DPH a my jsme řekli, že ta cena je 135 Kč s DPH. Jo, nemusíš mít přepočítávat ani DPH nebo tak, ale klikneš na tuhle kalkulačku a napíšeš tu cenu, co tam vidíš, jo, takže napíšeš tuhle cenu těch plus 135 Kč z DPH, vrátím se zpátky, dám přepočítat a ona se přepočítá, vidíš, na 111 a nějaký bullshit, to je jedno, a uložím. Jo, takže vidím, že už tady mám tu cenu, aj, takže tenhle produkt tam je. Tak, a podívám se, jestli tam ještě něco chybí, jo, ještě tady mám jeden, tohle se taky bere jako produkt, takže si tady skopíru vlastní design. Zase si to uložím, vlastní design, tak, a nahraju to tam zase zpátky. Nová hodnota, vlastní design, šup. Tak a teď, ale u toho vlastního designu to je prostě jenom ikona, takže buď to můžeš nahrát zase z počítače, ale když už tam je třeba jednou nahrátou máš, tak můžeš klidně si níž a použít, jo, kdyby to tady někde měla, tak můžeš použít tu nahrátou, ale tak nahráli jsme si ju, tak si ju tam sem taky dáme. Tak a je to, jo. Takže vidím, že mám A, B, C, D, blablabla, flu, takže mám úplně všechny od Ačka až po ten vlastní design, včetně toho spoplatněného. Tak, teď jenom ty parametry aktivuju, takže se vrátím ještě zase zpátky. Jo, všechno se to dělá v nastavení produkty parametry. A teďka chceme ty parametry používat, takže já si tady jenom to si je zaktivuju, takže dám jenom do stavu aktivní. Jo. Ale jenom ty varianty, to znamená jenom všechno, kromě toho prvního obrázku, kde jsou, jo, ten, jak my tomu říkáme, dvojobrázek, jo, kde je přední a zadní pohled. Jo, to aktivovat nebudu. Jo, tady jsou nespletní sloupečky aktivní a výchozí, to je rozdíl. A v tuhle chvíli je to aktivované, jo, že ani se nikde nepotvrzuje OK nebo tak. A zase, jo, říkám, kdybyste to náhodou viděla takhle, že bys tam ty rámečky neměla, nebo ty, jo, kdybyste to viděla takhle prostě, tak se nelekni, jenom prostě si to tady musíš nahoře zapnout. Tak, super, to máme tu nejhorší část za sebou. Tak, teď už musíme jít jak kdyby jenom do toho produktu a jenom jak kdyby to tomu produktu říct, jo, jak kdyby co, odkud si má brát. Takže produkty, seznam produktu. A my jsme říkali, že, jak se jmenoval ten náš, že děláme sadu FMS 16, jo, to je ten, co jsme si vlastně už skopírovali a už jsme si ho i přejmenovali. Zase, jo, kdyby jsi to udělal naopak, že by si začínal dělat parametrama, tak si začneš ten původní a skopíruješ, jo? My už ho skopírovaný máme, takže já jenom do něho skočím. A on vlastně obsahuje informace toho předchozího produktu, tak já jenom vlastně řeknu, jenom vlastně zkontroluju, co a vyměním vlastně obrázky a tak, jenom aby to se dělo s tím produktem teďka, co je vlastně tady, jo? Jo? Tak jo, tak začneme. Takže půjdeme z vrchu dolů. Jsou tady jak kdyby jenom dvě karty, co se budou řešit. Jo, tady je ten název jenom, aby se děl, tady už nic nespravuješ. Tady se jenom podívat, případně změnit, jak kdyby popis produktu. Jo, když se podívám tady dolů úplně, tady je popis produktu, tak vidím, že ten se nám zrovna liší. Jo, takže si tady tenhle skopíruju odsáď a nakopíruju ho tady místo toho textu šup a uložím, jo, případně můžu jít dál. Takže jenom si podívám textiky, protože ono v těch kategoriích některých, nebo v hodně kategoriích je ten text pro všechno, pro celou tu kategorii stejný. Jo? Takže se jenom podívá, že si to tak jako zhruba sedí a jdeš dál. Tak, zadáš ceny, nebo cenu, jak kdyby, pokud má. On to se zase podívám nahoru a tady vidím, že on má jenom jednu cenu, jo? Že jak kdyby, že má jenom 715 Kč bez DPH. Úplně se nedívej tady na ty kusy, ale někdy to má jak kdyby, že, myslím, mám nějaký příklad, to je jedno, že jak kdyby je cena za kus, za 5, za 10 a je to tak jako pod sebou, že tady jsou 3 řádky, jo, pak možná ukážu nějaký příklad, tam se jenom udělá to, že se nedíváš ani sem, ale bereš jenom ty ceny odsáď, takže já prostě vidím, aha, ok, tak první řádek je 715 Kč, takže mám tady 715, kdyby tady byl druhý řádek, třeba za 600 a třetí řádek za 500, tak je tam zase taky nakopíruju tady, jo. A zase, jak říkám, ono většinou pro tu celou sadu je ta cena stejná nebo podobná, tak většinou to budeš jenom kontrolovat, jo? Takže vidím, že jsem napsal blbost, takže 715 tam bylo. Tak, jdu dál, jdu níž, toto je všechno vyplněný, tak, a tady jsou obrázky. To jsou zase obrázky toho předchozího, jo? Jak kdyby galerie, tak samozřejmě to tam nechcem, tak tady tím minuskem to dáme všechno pryč.
Tak, tohle mazat nemusíš, protože se to za chvilku zase budeš přidávat, jo? To je taková univerzální hodnota. A teďka se dám zpátky přidat. Tak, teď uvidím vlastně všechny ty svoje produkty, co jsem teďka nahrával, jo? Takže v podstatě já můžu klikat furt na ty pluska, ať se mi to přidá, až po ten obrázek, pro ten dvojobrázek, což vím, že je ten začátek toho mojho produktu. Tak to tam zase zpátky nahrnu všechno, ať tam mám pro ten nový obrázek, teda pro ten nový produkt, nový obrázky. Jo, přes to plusko, no to začne mizet, to znamená, že se to začne přidávat. Tak, jo, a tohle je poslední, kdyby ten dvojobrázek, to je kdyby ten náš úvodní. A je to, jo, dám tady křížek a uvidím, že tady mám nahrátý galerii těch našich obrázků nových, s tím, že jak kdyby tady ten dvojobrázek, nebo jak kdyby ten hlavní, nastavím jako hlavní a jako seznamový, to je jenom, aby se ukazoval jako první, jo. A jdeme dál, jdeme dál. Tak, poslední věc na téhle stránce je vždycky kdyby parametry. Tady vidíš, že sada FMS1 je prostě špatná, i kdyby to jsou parametry pro ten předchozí produkt, tak my to chceme nahradit. Jo? Takže tenhle jenom smažu. Tak, uložím si to radši. Tak, a teďka tam přidám vlastně ten parametr, to je to, co jsme vytvářeli před chvilkou v tom nastavení. Jo? To byla ta klikačka. Takže se vrátím tady do sekce parametry a přidám tam právě úplně. On se vždycky objeví na konci, tak tady vidíš, to je ta varianta, kterou jsme před chvilkou vyráběli. Jo, to FMS16. Označím, vložím. Jo, tady se mi ukáže a když si ho zobrazím, tak vidím všechny ty varianty. A teď vlastně zase řeknu, který ty varianty chci zobrazovat. To znamená zase úplně všechno, kromě toho prvního. Jo, tohle je jenom náhledový, ten prostě ne, ten tam nedávám. Jo, takže dám všechny varianty, které jsem vytvořil předtím. Ale nedávám tam ten náhledový hlavní dvojobrázek a to ručně, to taky, jo, to taky, to byste tam chtěla ručně přidávat. A to je všechno na téhle záložce. Uložím a jdu, jo, a to je vše. A jdu tady do záložky nahoře varianty a konfigurace, kde teďka uvidíš vlastně už velikosti. Ty velikosti by měly sedět už s tím produktem, ale jenom je potřeba fakt je zkontrolovat, jestli to tak je, případně se tam doplňují nebo odeberou. Takže když se podívám ten starý, tak vidím 104, 116, 128, 140, 160, tak jenom mrknu, jestli tak je, 104, jo, to sedí. A pak tam bylo nějaký SML XL, a pak vidím tady 3 příplatkový až po 5 XL, jo. 3, 4, 5, to taky sedí. A SML, jo, takže mám tam všechno, takže to se jenom dívám, jenom jestli mi to sedí. A poslední věc, co dělám, tak zase tady v té konfiguraci zase vidím ten předchozí parametr, tu špatnou, v té konfiguraci, tak ho zase smažu, protože ho tam nechci. A zase tam přes tlačítko přidat. Vložím zase tu naši variantu, kterou jsme si před chvilkou vytvářeli. Tak, vložím. A prosím tě, vždycky, když v té konfiguraci to vložíš, tak to dej úplně na první pozici. Jo? Buď to chytneš tímhle nebo tímhle, ale jo, aby byla na první pozici a uložíš. Tak, a to je všechno. Jo, to je kompletka a můžeš se vlastně jenom zkontrolovat, jestli všechno tam je tak, jak by mělo být s tím versus jako ten produkt, co je na stránkách toho starého webu. Jo, takže vidím, jo, dobrý, tady mám nějaký ty naše barevné kombinace, to by mělo sedět plus minus, jo, takže vidím, že ten mám správný, to mám taky správný, podívám se schválně třeba, jestli fluo ukazuje, že je za příplatek. Jo, to je tady ten, jo, vidím 135 korun, takže to taky sedí. A v podstatě tohle neřešíš, protože to, jo, proto jsi to vlastně dávala na tu první pozici tady. Tady, protože když jsi to nechala tady dole, tak ten výběr by byl popřeházený, jo, to tady. To je proto se to dává tady nahoru a pak už jenom zkontroluj zase, jestli límce, můžeš vybrat ty správné, jestli správné provedení, jestli tady jsou ty správné materiály. Ale ty už tam máš předefinovat, takže se jenom podíváš, jestli to tak nějak plus minus sedí, jo, jestli ty materiály máš z tohohle výběru a to je vše, jo, a plus jenom to. Takže takhle to je celý, takhle se tvoří celý produkt, jo, a potom, když vyskočíš o úroveň výš, tak ještě jenom vždycky na závěr zkontroluješ, ale když ne, tak nevadí. Tak, jo, ale dívej, Lenina nám udělala, ok, by to musíme změnit. Tak tady, jo, to se teďka tady Leně udělala,
hokej v tom, to je hokejový produkt. Ale vidíš krásně, že tady máš ty varianty, máš tady tu cenu, takže takhle končí produkt, jo? Takže jenom rychle suma sumárum úplně, jo? Můžeš v podstatě začínat tím, že vždycky jdeš do produkty parametry, kde si vytvoříš produkt přes tlačítko tady nový, produkt s názvem varianta, a teď název toho nějakého toho produktu, ale dáváš to bez mezery, jo? Takže teďka vidím to třeba to FMS 16, 15, 8, 5, nebo tady by to třeba bylo, jo, FMS 1, takže ho tam takhle vždycky založíš bez té mezery, chceš obrázkovej, všechno vyškrtáš, co máš a dáš uložit. Poté do toho teda nahraješ všechny ty konfigurace, kdyby všechny ty obrázky, a jejich popisy, který stáhneš vlastně z toho produktu daného a aktivuješ je pomocí tlačítka, aktivní, kromě toho prvního, jo. Jakmile máš tohle hotový, skáčeš zpátky do produktu, nebo do toho produktu, kde pokud ho nemáš ještě vytvořený, tak si ho skopíruješ, vždycky ten předchozí, který jsi dělala, a když ho už máš jako skopírovaný, tak si ho otevřeš a začínáš záložkou popis, kde kontroluješ, jestli tady tohle sedí s popisem na tom produktu, což znamená, to je tady popisek dole. Jo, v 90% je to tam vždycky stejný, ale když ne, tak to jenom zase CTRL-C, CTRL-V skopíruješ. Potom, kdyby měl produkt hladiny cenový, tak vlastně zapíšeš jednotlivé ceny, ti teď schválně ukážu jenom nějaký rychle, nějaký jiný. Jenom ať víš, jak vypadá, když tam jsou ty cenové hladiny, myslím, že ten to třeba má. No, ten zrovna to nemá. Počkej, ale tam ty tepláky, ty to mývaly. Tak počkej, adresy. Tak, ti to chci ukázat. Ty vogo. Tak jdem v teplákách, to bylo, že myslím, ty byly hodně. Tak. Tak na potvoru člověk chce ti ukázat ty hladiny a to na tom nejsou, ale tady by měly být. Jo, vidíš, tady to je přesně ono. Jo? Není důležité, co je tady napsané, jako jaký počty, ale vždycky bereš tuhle hodnotu jako první, jo, výchozí tohle, pak druhá a třetí, takže bych psal teďka 770, 520, 505, takže bych psal 770, 520, 505 a čtvrtou už neřeším. Jo? Takže takhle bys dala všechny ty částky, jdeš dál, tady smažeš všechny obrázky z galerie, pak je tam nahraješ, přes tlačítko přidat a v parametrech vlastně vyměníš ten původní špatný, tím, že ho smažeš, tak ho přidáš za ten novej, aktuální, s tím, že ještě musíš vyklikat, aktivovat všechny ty možnosti, kromě toho prvního, to zase ne, jo. To je všechno tady a potom skáčeš do té záložky varianty, konfigurace, kde jenom zkontroluješ, jestli tam jsou všechny velikosti. Kdyby nějaká chyběla nebo přebývala, tak když přebývá, tak no, on je jednodušší, je, jakože buď dáš tady přes nová a jenom si tam vlastně dohodíš, jenom si tady vyklikáš, co potřebuješ, nebo která ti chyby nechybí, a když ji chceš smazat, tak zase si ji tady označíš a tady odstraníš. Jo? A tady pak jenom smažeš tu předchozí variantu, která tam nemá být, vložíš tu aktuální a dáš ji nahoru, uložíš a můžeš jít na další produkt. Jo? To by znamenalo, že zase začneš v nastavení dělat parametry, takže třeba v tom tvojím případě bys teďka, když se podíváme, co nás tam čeká, fotbal, tak fotbalové sety děláš. Takže teďka bys šla na třetí produkt, což je tady sada FMS 2. Takže bys udělal to, že bys šla do nastavení produkty parametry. Jo, vytvořila bys nový produkt, který by se jmenoval Varianta FMS 2, jo, bez mezery. Obrázek, zaklikla bys toto, uložila. A pak bys už vlastně začala plnit jenom ty možnosti, jo, takže přes novou hodnotu to bude po tobě chtít zase jenom kdyby to označení a tu fotku, kterou si prostě vezmeš první tady tuhle a pak zbytek vlastně z té galerie, kde vždycky máš název tady těch možností, jo, vždycky to začíná, kdyby to je ta náhledová, ta je bez toho
bez toho písmenka malinkého na konci a pak už ješ varianty A, B, C, D až konec. Tohle by mělo sedět a tady se pak jenom podíváš, jestli se dějou velikosti a finito. Můžeš na další produkt, jo? Tak jo, tak říkám, hlavně nezapomeň, tady vždycky najdeš na tom našem webu, tady tohle máš potom teda, co je pro tebe připravený, nepřipravený. Když by tam byl nějaký produkt, s kterým máš problémy, tak jenom si ho někam napíš, nebo jo, pak zkontroluji. Ale vždycky stejně, jak kdyby, když doděláš celou tu skupinu, nebo celou tu kategorii, jak kdyby, tak já opak stejně budu závěru kontrolovat, jo, že to projdu a kdyby tam byla nějaká chyba, tak to opravím, takže se neboj, kdyby tam bylo něco, čemu, co bys mohla, jak kdyby udělat blbě nebo špatně. Když to uděláš, tak já to pak opravím. Jo, tak jo. Tak to je vše. Tak se měj a čauko.